Tak, vítejte zpátky u Factoria. My jsme udělali základ Factoria, ale to je zase všechno, co potřebujete ke hře. A jdeme zkoumat dál. Mým cílem jsou vlaky a roboti, takže v tomto dílu se pokusím udělat vlaky. S tím, že co ještě udělám. Já tady dám asi těžit úplně komplet to železo. Jo, to bych chtěl ten, ještě by to chtěl ten beton udělat. Ale já to asi nechci úplně přehánět se spotřebou kamení, protože jediný moje kamení je tady. A potom je až tamhle nahoře. Na beton kašlu. Jak se vyrábí vlaky? Za prvé kole potřebuji stone, iron stick a steel plate. Co je sakra iron stick? Dva iron sticky z jednou iron plateu. Schválně, tady zkusím někde udělat. Toho asi nebude potřeba úplně moc. Případně to můžu předělat. Takže ty budeš potřebovat tohle. Stone, jo. To by mohlo být celkem jednoduchý. Tady udělám... Nemám těžák, nemám železo. Už se dojdem trošku naplnit. Počkám na roboty. Abry. Tak, abych jim neutekl totiž. Takže to potřebuju... A proč jsem to šel? Pro minery, že? Pro minery? Nevím, pro co beru minery. Ty budou rozhodně potřeba. Jo, tyjo, já těch minerů udělám větší limit než tohle, těch udělám tak 200, protože jestliže to bude tak, že já pojedu třeba sem, takhle sem. Jo, mimochodem, já si myslím, že tutoriál, podle mýho názoru, to hraješ poprvé vlaky. Nehraju vlaky úplně poprvé, ale prakticky jo. Vlaky jsem hrál podle mě jenom jedinkrát a to před asi rokem a tři čtvrtě, když jsem hrál Factory úplně poprvé, tak součástí tutoriálu je něco s vlakama, ale nic víc jsem nehrál. Takže je mi jasný, že v tom budu fakt špatný, ale prosím, neraďte mi, dokud se nezeptám. Takže to jsem si vzal, ty budu chtít, co je tady, longvarn, naplnit, ty všechno, funguje dobře. A co já jsem to chtěl, já jsem chtěl, ale to byly mindry. Na tom s obvodama, vezmu si po cestě nějaký zubený kola, vezmu po cestě nějaký. Potřeba železo, to je možná blbost to vyrábět tamhle, to možná budu vyrábět radši tady. Takže ty budeš vyrábět tohle, ty k tomu potřebuješ kámen, ocel a tyčinku. Tyčinku budu vyrábět tady. Takže sem budu potřebovat přivést železo, sem budu potřebovat přivést ocel. Sem jde ocel. Já třeba splitnu, to je jedno. A sem budu potřebovat přivést železo. Splitnu zase tady. Tam budu potřebovat přivést kamení. Takže tak, kameň, tady teda bude výstup. Vůbec netuším, kolik to budu potřebovat. A netuším ani po kolika to stekuje. To měl začít fungovat hned, jak sem dovedu kameň. Ha! A naplníme to kamením.
Železnou rudu plácnu sem. To by mělo fungovat. Takže teď mi tady bude vyrábět podle všeho trať. Řekl bych, že jo. A jak, kolik se toho vyrobí? Straight rail? Co pak tady jsou i ohnutý raily? Já mám pocit, že ohnutý raily existovaly, ale nevím jestli... Podle mě už neexistují, ne? Use to build rails manually. Já si myslím, že mi to nastartuje tutoriál. Podle mě až vyzkoumám takový ten nějaký train planning nebo něco takového. A ten si pak projdu. No, čekat, já tady budu chtít spotřebovat tohleto železo. Plasty finish, takže jedeme vyzkoumat vlaky. Tohle se nějakým způsobem plní, asi to budu chtít. Jo, jakže to tam bylo? Straight... Ne? Through the rail planner. Menu. Rail planner can build short path directly using left mouse and long ghost path using shift a left button. Jo, no už to je asi no, to je úplně jednoduchý. Tak si to vyzkoušíme, podle mě to bude fungovat úplně klasické. Takhle jedu a nemůžu to ohnout. Je takhle, jo takhle. Čekat, jste. Jaké? Jo takhle. Já nebo s tímhle si musím trošičku zápasit. V zásadě mi to umožňuje dělat takovýhle nějaký věci. Dobře. Takže asi to budu potřebovat hodně. Potom. Sheldon, díky za follow. Budu chtít někde nějakou vykládací stanici. Automaty tady něco. Téčko. Chci ještě další. A je teda ještě možná otázka, jestli já jsem si nedisablenul tutoriály, protože to je možný. Protože to na mě vždycky vyskakovalo, i když s vlakama nehraju. A řekl bych, že je klidně možný, že mě to prudilo, jak jsem to deaktivoval. To je spojený, to je dobrý. Tak, teď budu chtít zjistit, jak se vyrábí, co je tohle. Train stop. To bude asi zastávka, to asi budu potřebovat asi nástupní a výstupní, takže asi dvě. To budu třeba lokomotivu a kargovagon. Vůbec netuším množství, 1, 2, 3 kargovagony třeba. Kapacita, storage size 40, to znamená, že to je velký jak ocelová truha. Něco takovýho, ty seš 48, 32, a to je taková, řekněme, ocelová truha. A... Co ještě? Pon tu lokomotivu a na to potřebuji engine. A engine se vyrábí ne v ruce. Se vyrábí ze... Jo, to můžu vyrábět taky tady. A to je zrovna věc, která se tady hodí i na výzkum, že jo? Takže já to možná udělám... Spustání. Cože? Špička ke špičce. Bratrovi jsem dal tričko x-komácký, nemohu na sebe, Tričko ukážu. Komácký tričko, šipička k šipičce. A tam říká, spousta lidí to ještě špička k špičce. Špička a špička znovu. Breaking force, to stejně nemůžu, to jsou nějaký zelený věci, tady elektronika. A mně to je celkem jedno, jako tohleto tričko je pro fanoušky, který ví, o co jde. Takže to, že to nějaký náhodný člověk přečte jinak, tam je celkem jedno. Takže, co budu potřebovat? Dva vstupy. Jeden, druhý. Čeho je potřeba kolik? Dvě pipy, takže budu potřebovat jednu kombinovanou lineu ocely a ozubených kol. Takže tady budou ozubený kola, tady budou tyhle ty věci. Tady bude ocel. Tak, ty budeš ozubený kola, ne, ty budeš trubka. Ty potřebuješ dvě,
6, 1. Tak, tak. Ty půjdeš sem. Já. Kdyby to začal být tak podezřelý, že jsem se chtěl kouknout na mě, že si tam není ze spodu nějaký bordel. Co občas stává, že už máte špínu na senzoru. No, to by fungovalo. To by fungovalo, já věřím, vyrábím motory. Jo, já vím, co budu potřebovat. Já budu potřebovat si ještě vzít tu logistiku dvojku, aha. Ha, aha. Každopádně motory by měly fungovat, ne? Tady můžu dát hodně velkou lineu motoru. To nechci, to nechci. Nový blueprint. Tak. Ne. Jedna, dvě. Ne. Těch bude potřeba celkem dost, ne? No, víc než tohle být nemůže, takže uděláme třeba takhle. Zkoumali Advanced Electronica. Téčko, Advanced Electronica, laser, hele, produktivita. Produktivitu beru. Tady mi to vyrábí motory, ano. A vlak se vyrábí Engine Unit, Steel Plate, Electronic Circuit. Což je shodou okolností velmi podobný jak Electric Engine, ne? Že má Electric Engine v zásadě stejný recept. Já ještě nám vyskoumám, ne? A jo, a ten má ještě lubrikant k tomu. Aha, a došla mi logistika. Takže si pro ní dojdu a podívám se, kolik toho mám. Pokud budu mít nějaký obrovský množství tyhle level dvojky. Tohle to není obrovský množství. Tohle to mi bude stačit takhle. Tím se teda asi vezmu tu základní. Stačí. Lokomotiva. A dá se to handcraftnout? Totiž, jestli to bude dát handcraftnout, tak asi lokomotiv nebudu potřebovat, já si nebudu potřebovat automatizovat. Ještě pár. Papapam! Kipovinky. Takže to se vyrábí, to se vyrábí. Budu tady nějakým způsobem muset vymyslet, jak se tam udělá vyndavání. Taky třeba vůbec netuším, jestli tady funguje otáčení lokomotivy, anebo... Že jestli, jako v Transport Tycoonu, kde lokomotiva dojede nakonec a tam se prostě nereálně otočí. A nebo jestli tady musí být smyčka na konci. Zjistíme. Já mám pocit, že právě když jsem hrál ten tutoriál, že jsem měl úplně stejný problém. A já mám pocit, že právě tam byla potřeba ta smyčka na konec. To mi když tak řekněte, hele, jestli to víte, jestli je potřeba tam udělat smyčku na konci. To budu potřebovat asi hodně. Mám toho celkem hodně, bych řekl. Je potřeba smyčka. To je dobrý, to je dobrý. Takže co? Někde tady uděláme vykládku. Uvidíme, kolik tady bude místa. Je to pát celkem rozumě, ne? Pát celkem rozumě. Takže. Vůbec netuším, jaký to bude, ale rád se poučím svýma chybama. Je tady nějaký směr? To moc nevypadá. No, tyko, to já začnu asi ta točit dozadu. Tady, schválně, kde jsem? Jsem tady a potřebuji se tam dostat. To tam musím dojít pěšky, jo? Počkat, nemůžu to
Lokomotivu už mám a já mám pocit, že jsem potom schopný tou lokomotivou sem přijet. Takže to nebude tak dementní. Jak by se mohla první pohled zdát. No tohle to asi, jo. Už jsem seba mining produktivita. Produktivitu jedu úplně maximální pořád. Nejde. Trvá dlouho. Kam se potřebuji dostat? Zhruba sem. Tady nějaký útes, takže tady, jak to dělám? Je počkat, já tady potřebuji potom takovou tu otáčecí stanici, co někde? Čekat, jak to se možná nezjí takhle a udělat to tady, to jsem dělal blbě. Tak, konec, ty dekonstruktně. A místo toho... To vezmu třeba tudy. Na to by se asi hodili granáty, přece jenom tyhle ty roboti. Už je to na ně moc asi. Nějak jako zatím to vypadá celkem v pohodě. Je to pěkný. Tehdy když jsem hrál já, tak tam ještě nebyly high definition textury těch kolejí. Takže tohle je fakt super pokrok. No a tady někde bych asi už chtěl udělat tu smyčku, co jak to udělám? To udělám třeba takhle, tady to udělám hodně dolů, tady bude nakládka a takhle smyčku doprava, dejme to. Takže já, kde jsem to říkal, tady. Takže tady to bude potřeba obzvlášť hodně odlesnit. To je prostě potřeba odlesnit úplně. Tady taky asi. To bude hold chvíli trvat, to nedá nic dělat. Možná něco budu i ručně kácet. Si říkal, že bych si těch robotů mohl vyrobit víc. Ale lubrikant není úplně za krátkou dobu, jednak. A hlavně já nemám víc robopotu. To odlesňování jsou dobrý granáty. To je ono. Když já nemám vůbec military dvojku zkoumanou. Ale evidentně to bude potřeba. Já, to je pár celkem rozumně, ne?
Tak já se tady zatím pokusím pokračovat s těma. Nemůžu pokračovat takhle vzdálenost. Tracks in block, none. What? No, jak to udělám? Ještě. Tak, tady bych to udělal takhle přímo dolů. Na té levé straně bych asi udělal teda stanici. Hele, tam je to už nějaký dva totálně vybitý roboti. Stanici, kde se to bude nakládat. To předpokládám, že musí být rovná. No a teďka tady asi bude problém to dát úplně přesně, co? Právě, to by byl třeba asi o jeden článek. Ha, toto by mohlo fungovat, ne? Jo, tam úplně na druhé straně, já jsem tady neudělal ty radary, já jsem blbec. A taky sem budu potřebovat dostat elektriku, což taky nebude legrace. No, každopádně, já bych, že tohle to funguje. Poté, co jsem dostanu elektriku, takhle, jakže já jsem ani nemůžu jet vlakem, protože já tady nemám elektriku, já musím to asi elektrifikovat ručně, co? Nevím, jak je vlak široký, no snad. Snad by tohle přežil. Uvidím. Mining produktivita. Zkoumáme dál. Uvidím. Zatím jako fáze pokládání kolejí mi přijde jako dobrý voprus. Bylo by dobrý, to na tom asi bude nějaký takový mod, ne? že právě to znamená z Transportycoonu, že tam jsou třeba elektrifikované kole. Neboli ta samotná kolejnice by zároveň i vedla elektriku. A jinak to teda vypadá, že těch kolejnic jsem vytvořil asi zbytečně hodně. Ale za to tohle nemám moc. Takže, na co mi bude dobrý? To dřevo. Já to dřevo dám asi sem. Tady nějaký ocelový krabice. Já ani nemám rychlý podavače. Hop. A se aspoň bude pálit tady. A jak to vypadá s elektrikou? To vypadá... No, to pořád to ještě jde. Tak, tady došlo palivo. A na to by se mi hodilo to dřevo. Brzem, brzem, brzem. To je dobrý. Kolejnic mám dost. Jo, já jsem chtěl ocel, abych mohl postavit ty sloupy lepší. Ne, vypadá to, že nemám nic. To bych si mohl automatizovat dokonce, co? Někde. Třeba tady. Takže tady odsud. Ne. Ne. Jak to může přepsat kolmou věc, ten underground? To není správně. Takže ty budeš skládat odsud. Odsud takhle. Budeš vyrábět střední sloupy. Bolí celý člověk, ty. Jo, a nemám ty, nemám to, protože nemám tohle. Už to budu mít. Tak, to by bylo. A limit by mě zajímal třeba takhle. Tak, dojdu si pro zase nějaký věci, vůbec nemám podavače. Těch budu potřebovat hodně. Takže prosím tohle, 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 tohle. To tak nějak vyhovuje. Sloupy. Ještě budu chtít další měď. Trošku oceli.
Ty zastávky tam udělám. Hele, mě tě skoro vytěžená. Teda další trochu těžáků. Začíná mě bolet krk. Krk i ruka. Předznamenává za nedlouho konec, takže já si tak nějak jako zprovozním tam tu těžbu, připojím železo a bude. Tohle funguje. Potom jsem chtěl připojit tam tu elektriku. Hehe, to jsou ještě nějaký zbloudilý roboti. Jinak já mám u sebe 12. Cože, takže ještě jsou někde další, tohle ještě třetí. Ještě pět jich někde bloudí. Tady jsou další dva. Tady je třetí. Prosím, spojte elektriku. Funguje. Vy roboti se mi nabijte. Tadadam. Jo, to je krásný, ty high definition věci. No a tuším, že jsou ještě někde dva roboti zbloudilí a bez nich to asi nějak zvládnu. Co jiného mi zbývá. Tak. Tady budu chtít teda kole. Nějakým způsobem se připojit sem. To vypadá, že nepůjde. Ha. Takže, co můžu dělat? Můžu zbourat jeden článek a zkusit to znovu? A to je ještě o jedna, ne? Pořád to vypadá, že ještě ne, co? Ještě jeden? To je cože? Ještě pořád? Jsem zda, to nebude ani dost dlouhý tohle? No tak to je jedno tam nahoře, to jsem schopný prodloužit. Pořád? Jsem úplně blbej? Mě zajímá, jestli nezačínám pořád na stejném místě. Už to funguje. Takže tohle to jsme potřebovali. Tady to evidentně není stejně dlouhý jako ta, to je tam dole. Takže tady to takhle nějak zbourám. Zhruba. Potom tady to. Odlesním. Potom. A je to. Tak. Pokud to dobře chápu, tak teďko tady udělám stanici, která nevím, jak vypadá, ale tuším, že ji někde mám tady. Stanice. Co to znamená? To znamená, že to můžu dát. Počkej, tam byly vidět nějaký? Tohleto. To vypadá, že vlak a 1, 2, 3, 4 vagóny tam vejdou. Počkat. Já tam nejsem. Pořád tam nejsem. Takže asi jsem udělal stanici. Teďko. Asi budu chtít nandat tu lokomotivu na kole. Lokomotiva na kolech. Enter. Teďko do ní budu asi potřebovat nandat nějaký kurník šopa. Nějaký dřevo.
tam bude potom asi potřeba i automatizovat nějaký vkládání paliva, co? Takže by to chtělo udělat těžbu uhlí, který přejde tak nějak sem. Tak. Počkat, počkat, moc to nehroďte. Můžu to otevřít, koukat se na fio. Teďko to vůbec není automatizovaný. Tak schválně. Jeden vlakem. Ano, je to fakt rychlý. Je to brutálně rychlý. Ty krávo, cože? Cože? Trvalo hodně dlouho, než jsem zabrzdil. Tak, a sežralo to ani nevím kolik. Lokomotiva pryč. Mining produktivita, dobrý. Co třeba moduly? Ne, elektrický motory, to budu potřebovat na roboty. Takže, evidentně jsme přijeli sem. Takže, jakým způsobem jsem schopný udělat další stanici? A tady se vejdou taky 1, 2, 3, 4. Obecně je to tak, že vlak může mít maximálně 4 vagonky. Prosím, jestli někdo víte. No. Takže, budu chtít plásnout za to vagon. No, takže co, udělám ještě jeden vagon. Jestliže je možný sem dát 4. 1, 2, 3, 4. Otevřeno. Otevřeno, protože zastavil asi, že jo? Takže... Schedule, automatic nebo manuál? Add station. Jak se jmenuje tato? To se nedá kliknout, jo? To se jmenuje Train Stop Julien M. Takže nejdřív... Je takhle, přijedeš sem a to je jedno, třeba time passed po 30 sekundách extra minut, po takhle nějaký době pojedeš dál, ano, potom pojedeš na Sullivan's a tam uděláš a tam budeš do inventory empty a je to, tak s vámi to vyzkoušíme, nastoupím, přepnu. Pokládám, že teď by to mělo fungovat tak, jak si to myslím. Není to omezený, klidně budeš mít 4 lokomotivy, mít jako akceleraci jako raketa. Aha. Což to přijel zleva? Já cože? Co fio? Tady budu čekat jako 30 sekund, že? Tady budu čekat 30 sekund a tam jsem jenom projížděl, protože tam jsem inventory empty, což jsem už měl. Chápu. Degi, díky za follow. Jo, a tady je takový ten problém, že mě lokomotiva může přejet, že jo? No počkej, to je problém, jak to udělám? Takže začneme tím, že... tohle sklidím. Pokračovat budem tím, že sem dám těžební blueprint. Voda. Co to nebudu úplně přehánět, ale už tohle je dost přehánění. Tohle to zatím bude stačit. No. A co já si tak pamatuju, tak je to takový nějaký způsob, že tady to budu skládat do chest a ty chest, z těch chest se to potom bude skládat do těch jednotlivých vagónů. A aby to bylo rychlý, tak do toho vagónu. Aha, vlak už jede. Jinak, jakým způsobem se tady jsou takové ovládat vlaky? Hele, ty se zastav na chvilku. A tady asi, to je ono? Ty krávo, 1, 2, 3, 4, 5. 6 se jich tam vejde, jo? Takže já bych řekl, že to je něco jako jídlo. Takhle, jo a ty čtyři vagóny celkem dávají smysl, že jo? Protože když mám takový ten čtyřnásobný harmonizátor, tak to budu harmonizovat na jednotlivý ty vagóny. Takže tohle to vypadá, že dává smysl. Teďko, do každého toho vagónu se vejde tolik, je jich tam 6. To je 40, 40 dělám 6 je zhruba 7. To znamená, že bude mi stačit tady mít ty nejobyčejnější dřevěné krabice, protože mě stačí, aby v každý z těch krabic bylo právě 7. Jak se to vyrábí tady? Kurník.
Pojď sem ty. Tebe teďko nechci. Tak jako vlaky zatím vypadají celkem zábavně. Ty, pojď sem ty. 7 jsem říkal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A jenom to budu muset harmonizovat taky, což se možná nevyplatí, co? Když to udělám na 4, tak, tak ta harmonizace bude strašně jednoduchá. Takže já to udělám jenom na 4. A uvidím, když to nebude fungovat, tak to změním. Můžu dát kdykoliv. No a mimochodem to znamená, že to můžu udělat na 10. 1, 2, a 10 by mělo být tohle. Takhle to skopírujeme, to omezení na všecky. A teďka uděláme elektriku odsud a odsud a odsud. Odsud a odsud a to by mělo stačit. Takže projdu. Tak to by teoreticky, ale nefungovalo. Proč pak ne? Já protože tady jsem to udělal jinak. Takže ty končíš tady, ty budeš končit tady. To už funguje. Teďko uděláme ještě nasávání, to by bylo. Potom tady uděláme asi nějaký něco takovýhleho, že jo? Ty mi říš, jo, už jsem se že musíme na logistiku. Tak a to půjde takhle. Neboli to teďka uděláme na všech čtyřech místech asi. Předpokládám, že se mi hrozně smějete, jestliže to dělám blbě. Fuel. Plácně tam všechno dřevo. A teďko budu chtít Bčko. Udělat blueprint, takovejhle. To dělám na všech místech. Takhle a potom budu chtít asi čtverný harmonizátor, který je tady. Takže jeden, druhý, třetí. Řekl bych, že tohle asi vypadá tak nějak, jak bych to představoval. Takže já teď budu chtít tyhle ty liney převést sem. Za chvilku budu stát a můžu když nic jiného tak logistiku dělat. Já jsem asi taky trošku přehnal. Hele, elektrický engine je hotový, tak jdeme zkoumávat všechno na roboty. Já bych řekl, že budu mít problém s elektrikou už asi. Možná ještě ne úplně jako hned teď, ale budu dost na limitu. To ještě jde. Nějaký medium pouly. Já jim trošku uletím. A tady je potřeba co? 1, 2, 3. Tady ani nemusím harmonizovat nějaké, prostě přejedu jednu lineu, druhou lineu, třetí lineu a bude. A možná to, no. Ta čtvrtá lena teprve bude. Zatím není.
Boti nejsou nabitý. A teď to bys to měl skládat tady do toho cargo vagon. To vypadá, že tak je. Je mi jasný, že potom je, když tak možný dělat i to, že v těch vagónech budou jiný rozdílný suroviny. Jakože i v jednom vagónu nemůže mít rozdílný suroviny. No to vypadá celkem slušně. Řekli, že když se jdu dolů. Právě. Ta obrovská pomoc v té robotě. Tak, vypadá to, že všecko funguje. No takhle, když už jsem tady, tak tady umístím úplně všude. Směrem nahoru. Fungovat, až se tam dostanou. A budu to převážet, já to asi budu, asi to nastavím takovým způsobem, jo, tady ještě, aby mi nevozujete ty liney, asi to nastavím takovým způsobem, že tady odsud to bude odjíždět, jakmile to bude plný, a tam nahoře to bude odjíždět zase, jak to bude prázdný. To je asi takový nejpřirozenější. No, to vypadá pěkně. A co mi to ukáže? 440, to není zase tak moc. A tam to není spojený. Jo, počká, tady se problém, že jsem si to přepsal. No a tím jsme skončili, to vypadá, protože nemám minery. Padem. A vypadá to, že už asi budou všechny roboty. Flight je hotovej. Chci další flight, potřebuji robotiku. No, tím mi všechno došlo. Takže, co udělám teď? Počkám, až se mi robot nabije a vleze se mi domů. Jo, máme jich 20. Tak. Teďko. Jo, jak moc je plnej? To bude trvat dlouho, co? Předpokládám, že se stack insertrama to pak bude rozumnější. Stejně tak. No. Asi to. Jo, takže já si schválně blueprintnu teďko tady celý tohleto. Tohle to jeden dám. Tak nějak tohleto si blueprintnu a potom to tam udělám naopak na tom výstupu. Takže za prvé nasedni dovnitř, za druhý. Ne manuál, ale tady v Žilienu to uděláme tak, že wait until, ne tohle, ale wait until inventory full, a to je jasný. Tak, přepel na automat. Fuel je plný, kolor je mi úplně jedno. Však kolor můžeme udělat takovýhle modrý, když už ten, takže jdem blue. Pěkná barva. Tá. Jak dlouho bude trvat, než bude plný? Kolik se tam do toho vejde? 50. Takže 2000 do každého. 1400. A na to nechci čekat. Pojď sem. Počkat. Jak se to dá přepnout, aby to jelo na další stanici? Tímhle? Manuál. A jedem. Takže teďko se tady plní krabice. Odjedu tam. A tam bych se měl asi zastavit, protože... Protože tady to bude čekat, než to bude prázdný. Což jen tak nebude. Kolik jsi spotřeboval fuelu? 3. Na to, že to byly stromy, které jsou extra málo účinné, tak je to v pohodě. Tak teďko bych... Tak nějak zhruba chtěl udělat tohle. Ale zrcadlo je flipnutý, ale... Ten harmonizátor bych chtěl naopak. Tohle to všechno pryč, tohle to ano, ale otočím naopak.
Stejně tak. Ty půjdeš naopak, ty půjdeš naopak. Tak, ježiš, to je tak nádherný, ta logistika High Definition. Robotika. Jedem construction roboty. To už je otočený. Tak, to by mělo všechno fungovat. Hned co to bude v elektrice. Ještě budu muset udělat výstup a harmonizátor. Kráter. Tady není nic. Takže jak to uděláme? Ty půjdeš takhle, ty půjdeš takhle, ty půjdeš takhle, ty půjdeš takhle. Tak dobře, tady uděláme harmonizátor. Nope. Harmonizátor. Nebylo? Ne, to ne. Mám obrovské množství železní rudy. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Tak. V příštím dílu by to chtěl udělat ty roboty. Nevím, jestli se mi podaří udělat přímo roboty, ale každopádně k ním pokračovat. No, a já bych to mohl udělat tak, že tady odsud bude železo jenom do těch spodních dvou věcí. Bude sem a sem. Železná ruda. Zatímco tady odsud bude železo sem. Zatím bych řekl, že mě vlaky baví. Jako považuji to za celkem zbytečný krok, protože to tež by šlo udělat lineou. Jo, takhle, já už vím, co to je za problém. To není harmonizovaný. Haha. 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 Kurde. Všechno funguje dobře až na tohle. Není dobrý, ne? Ještě bude výstup ze spodu? Taky nebude fungovat. Yeah. Já to nechci posouvat o jedna doprava. Si budu muset, ne? Yeah. Yeah. To bude hrozný to dekonstruovat těma robotama. Hele, odjíždí. Takže už by to mělo automaticky fungovat, to vypadá co? Je prázdný, tak jede. Construction roboti, můžeme dál. Co ještě tady můžu dělat? Laser nechci, akumulátory nechci. Logistický roboty. Jak jsem schopný tohleto udělat? Aniž bych to tady musel úplně hrozivým způsobem přestavit. Ach jo. Ještě mi napadá jedna věc možná. Já jsem teoreticky schopný. Schválně zjistíme Bčko. Možná, že tohle to celý můžu posunout. Uložil jsem to neuložil. Ano. Tohle to možná budu schopný posunout o jedna doleva. A možná to bude fungovat. Vypadá to, že nefunguje při tohle, protože oni to skládají jakoby až za ten splitter. Nepočkat, ale čkat. To by mohlo fungovat, ne?
tady odsud to vždycky budu skládat zleva. A tady odsud to vždycky budu skládat zprava. Když to bude takhle. Ne, to je úplně katastrofa. Jasně, že bych to celý mohl posunout ve jedna doprava. Bude tohle fungovat blbě? A zatím to vypadá celkem funkčně, necháme to takhle. Navíc tohle teda makle zprostředka, to mi taky připadá lepší. Já bych řekl, že vlak je dobrý, ne? Ahoj, Games.cz TV, není to omezený, to už jsem slyšel. Takže co, mapa? Je, já jsem tam chtěl udělat ty radary, abych tam viděl. Není, paint, postav radar. Mapa. Ty nevidíš moc daleko. Abych to viděl tak, že se asi blížíme k konci tohoto dílu. Ještě tak nějak poplácám radary. Logistics roboti. Možná, jo ty, ještě by to chtěl. Jo, já vím co, jo, dobrý. Já jsem si řekl, že by bylo potřeba dávat uhlí i sem, ale to není potřeba. Takže já budu potřebovat sem přivést uhlí, aby se to tam vždycky naskládalo. Potom budu chtít vzít nějaký blueprint, tenhle ne. Třeba tenhle blueprint. Takhle jo. Zcela nepochybně to je co jednodušší. Než z jedné liny, aby to bylo na obou stranách. Tohle bude fungovat. Takže co, takže to jako ten blueprint změním takhle. A tohle to by mělo fungovat, takže teď budu klidně schopný dělat blablabla strašně moc. A bude. Jasně, teď mi to je, já to ještě nepotřebuju tu elektriku, ale mám to připravený. A skoro už to potřebuji. Takže hele, já budu handcraftovat tyhle ty věci. Potřebuji 5 trubek, nemám, takže potřebuji, tyhle ty věci dám handcraftovat. A mezi tím ještě přivedu uhlí tam nahoru. Kudy to bude nejjednodušší? Asi takhle, ale tam se uhlí. A to bude nejjednodušší tady. Tam se přímo výstup, takže tady to můžeme dát sem. A to přijde takhle odsud. Jo. True Logistics roboty, ty, aby mi už vozil všechen materiál. Takže to by bylo, potřebuju tyhle věci zkoumat. Ale už je tady zpátky. To je dobrý, protože aspoň uvidím, kam to můžu dát, aby se tam skládal. Vypadá to, že sem by to mohlo fungovat. Množství logistiky je velmi malý. Uhlí sem přijde, to mě zajímá. Mimochodem, já ten fuel oden dám, abych viděl, jak moc to tam bude skládat. Jestli to bude úplně totálně plnit, nebo jak. A teďko by odsud neměl odjet ten vlak, protože se nedokáže vyprázdnit. Což pochopitelně bude jiný případ, jakmile tady všechny ty 4 liny budu spotřebovávat. Tady mě zajímá, jestli tam bude plnit fuelem. Jo. To funguje dobře, takže já se jdu pro logistiku. A pro nějaký to železo, jo takhle, já vím co, já si automatizuju výrobu trubek, protože to nemám a to budu potřebovat, jakože i nadzemních i podzemních, protože v příštím dílu nejspíš budu dělat ropný průmysl a na to je to potřeba. Už se těším na nějaký baterie větší. No, to vypadá všechno dobře, character logistics slot, další. Automatizovat trubky, vzít si logistiku, handcraftovat ty věci, které jsou potřeba tamhle dole. Takže trubky. Nebudu to tady krást.
Tak. Já mám elektriku. Proč pak nemůžu mít ještě víc elektriky přes kopr? Já toto nemusím, protože tady je mám. Tady potřebuji dát omezení. Třeba takhle, omezení třeba takhle. To je dobrý. Jak se na tom zjede na oborama? Bídně. Jak jsem na tom s továrnama? Skáču mi dolů. Tady pojď třeba sem. Radar, aha, mapa. A jo, takže tady vůbec nejsem v radarové oblasti. Takže potřebuji dát tak nějak sem. Už tam vidím. Že to budu potřeba dát všude takhle. To by mě zajímaly. Tyhle ty věci, to už změním na minimálně 200. A pak se zbavím těch obyčejných podavačů. Podavače, dlouhý podavače, nějaký minery. Saky budu hodit vždycky. Potom tady uděláme nějakou bordel čestu. Tohle zdaleka nepotřebuji, to možná si je nechám, ale nevím, na co mi budou. To mi bude na boilery. Nemám železní trubky, nemám železo obecně. Beru železo, tady si vezmu tu logistiku, já fakt si přesedlám na tu logistiku dvojku. Takže železa mám dost teď, úplně evidentně ho mám dost a teď jde jenom o to, že tamhle musím udělat sem logistiku dvojku, abych měl větší produkci ozubených kol. Character logistic slot, takže co chci dát. Character trash slot. Všeho mám dost, takže já tímto okamžikem přesedlávám z logistiky jedničky na logistiku dvojku. Ty seš správně, ty seš špatně. Ty se tam lokni. Ty pojď sem, ty se omez na minimum. Ty pojď sem. Do upgrade planneru si dám upgradeovat z Mark 1 na Mark 2. Ještě něco, se ty sloupy už tam dám, aby se upgradeoval. A je to. Tohle je dobrý. Tak. Logistiky mám hodně. Budu potřebovat další boilery, další steam engine. A budu potřebovat sem, aby šla rychlejší logistika. Up. Což mimochodem znamená, že rychlejší logistika musí jít i odsud. Ať je upgrade planner. No a tohle to by teď mělo fungovat. Co tam ideálně, ne? Upgrade planner je nejlepší věc. Tak, tohle funguje. Charakter něco můžeme jít dál. Budu potřebovat fluid handling. Všechno vypadá pěkně. Tohle to jde fakt rychle, no tohle to je takový pokrok. Ještě to vypadá, že když sem dám ještě jeden vstup. Co uděláme jak? Jo, já můžu tohleto teda v tom případě už upgradenu na, ale sakra, co stalo? Tebe taky upgradenu na červený. Jo, to je problém, no, teďko se nevhodným způsobem děláte na ten upgrade. To je jedna věc, ty jsi mi úplně jedno. Potom, co můžu dostat pryč? Tyhle ty věci takhle odvezu pryč.
staré věci půjdou pryč. Dále. Chci upgradenout. Tenhle blueprint taky. Ano. Ten už je. Ten bude pryč. Tohle ten chci upgradenout. Takže a tohle to bych tady chtěl postavit. Takže zhruba takhle. Tohle pryč. A stavím tady. Takhle. Budou dva výstupy. A vstup bude jednak tady. Jednak tady. To by mělo mít zatím za následek aspoň to, že že obě tyhle ty dvě liney se budou spotřebovávat úplně na maximální rychlost. A který týmu poslal e-mail s narovné změnama. Super. No, to je přesně potřeba. Koukám, že tenhle ještě kousek není upgradenutý. Na začátku ozubených kol, jak převádí železo, máš... Jo, to právě jsem z toho všiml. Fluid Wagon. A tam udělali nějakou změnu, ne? Nějakou nerfly. Má storage volume 25 000, což je stejný jako... To je stejný jako jeden barel. Nebo jak se tomu říká takový ten... Jak se tomu říká? Storage tank. A možná, že to budu taky používat, protože možná, že si udělám vlak takhle odsud. No, tohle to je pěkný. Co budu potřebovat? Budu potřebovat rychlejší vstup. Ježiš, jak to, že mám tolik bordelů u sebe? Já už jsem mám totiž ty cihly, který úplně jako nechci. Ten konkrét bych možná měl dělat, co? Počkat, ať mi jasný, kde to je. Já tady ty cihly odložím. Prakticky všechny, až třeba na dva steky. A udělám tady rovnou bordel často z toho. Motory nechci. Tohle nechci, budu chtít nějaký steam engine, nějaký trubky. Můžu jít tam dolů, hele, právě přijel vlak. Konkrét, já si tady udělám to-do factory, jo. To-do factory, jo. Co jsem teda říkal? První věc je konkrét. Druhá věc jsou roboti. Roboti jsou jasný, to je vždycky mým cílem. A ten konkrét by mě nemusel napadnout. Eurotel, já vím, že nejsi Eurotel, ale Erotel, díky za follow. Tak to vypadá, že funguje všecko. A podle všeho to vypadá, že nemám tohle, to už mělo být vyřešený. Tak co ještě nemám? Vypadá to, že ještě nemám trubky, ty se mi vyrobí. A ještě budu potřebovat asi 4 další steam engine, na což ještě pořád nemám. Boiler, dobrý. Na ty steam engine ještě pořád nemám dost železa. Jo, a nemám tady násosku vody, to je taky problém. A na to potřebuji pořád železo, dojdu si pro železo. Železo, vyřeším tady tohle. Když se mi pojďte nabít. Tím asi tak skončím. Ty jo, hodně velký pokrok. Za prvé ten vlak, to bylo především o tom se s tím seznámit. A teďko budu moct dělat tu logistiku dvojku, to taky dobrý. To vypadá tady. Čistě teoreticky celý tohle můžu upgradenout. Insufficient items. Ale naštěstí to není logistika. Takže logistiku vedu dál. Budu to mít na plný pecky. Pár dobře, dále. Ty. Upgrade. Insufficient items, už mi to hlásí. Čo mám nedostatek? Undergroundu mám nedostatek. A, lepší než nic, vypadá to, že to jede plnou rychlostí. Jenom tady ten underground není hotový. Takže, cože to chci? Chtěl jsem železo, abych měl boilery. Boilery.
Vyrob dva potom. Tady jsou nějaký trubky, ty budu každopádně potřebovat na... na všechny ty věci, co budu vyrábět. Takže, co budu vyrábět? Tak ještě potřebuji offshore pumpu. Budu potřebovat nějaký... třeba 5 rafinérií, třeba 10 chemical plantů. To by tak nějak mohlo stačit. Fluid wagon máme. Zkoumám dál. Stack inserter, ale stack inserter potřebuje červený obvody. To zatím nechci. Moduly taky potřebuji. Rychlejší handcraftování. Solar. Jdeme handcraftování. Tam. Hele, tady se ještě co dostavuje. NP, to je nějaký mod? Nevím, co je NP. Ale když tak, když dáš vykřičník Factorio mod 3, je to napsaný v popisku streamu, tak to ti dá seznam modů, který používám. A co to znamená? Zaprvé, co to znamená NP? A za druhý, co konkrétně tě zajímá, jestli je mod? Třeba ten upgrade plan. Jo takhle, ten upgrade plan, na to se asi ptáš, co? Na upgrade plan. To je mod a to je jedna z nejlepších věcí, no problem. No. Jo a já jsem chtěl ještě, když jsem tady celkem napravo, sedu pro tu logistiku. A tady ty přeběžné věci odevzdám. Co to máš za mod? No, podle mě se ptáš na ten upgrade planner. Tahle ta věc tě zajímá, ne? To je upgrade planner. Tady si můžeš nastavit, co chceš na co upgradeovat. A právě se to strašně hodí na tu logistiku, že jsi potom schopný jenom vzít tohleto, označíš tím, co chceš upgradeovat a jedním kliknutím, když na to máš ty suroviny u sebe, tak se ti to upgradene. Strašně užitečná věc. Sem, zbytek bude sem. Co chci potom? Potom chci se underground. Toho undergroundu přeším si neudělám na dvojnásobek limit. Možná jo. Tohle mám dost teďko a splitry. Si vezmu takhle na 50. Crafting speed upgrade. Nebo ten crafting speed? Od kdy je možnost broadcastu 1440p, nevím, já to takhle mám nastavený, nevím, od někdy od letoška, asi, já si nejsem si jistý člověče, aby že někdy od letoška, no. Nevím, jestli to má souvislost s tím, jak začaly být povolený streamy ve vyšším bitrateu, nebo jsem to měl už předtím a streamoval jsem na nižší bitrate. Si nepamatuju. Každopádně, jakmile upgradenu počítač, což jsou jednotky dnů, tak potom plánuju začít streamovat ve 4K. Psal jsem Twitchi, jestli je na bitrate nějaký omezení, nebo není. Oni jenom píšou, že doporučujou 3 až 6 megabitů. Nebo třeba 5 až 6, něco takového. A pokud náru nebude omezení na bitrate, tak já budu streamovat tak 10 až 15 megabitů ve 4K. To mi dává smysl. Cože? Furt nejsou dva? Dobrý. Se vytvoří, budu potřeba ještě víc železa. Jo, a já vím co totiž. Já se budu potřeba dostat sem. Jak moc to zalesní? Podělaně hodně? Ne. Ty jo, takže musím ty granáty, jo. Crafting speed upgrade, na to kašlu. Uděláme granáty. Granáty se vyrábí ze železa a uhlí, že? Military jednička by byla, military dvojka. Takže potřebuji železo a uhlí. Ano, železo a uhlí je... Například tady. Nic nepotřebuju. Pokračuji v handcraftování. To bych chtěl trošičku předělat. Jak jsem to upgradenul, tak je tam zbytečně moc sloupu. Takže ty pojď pryč.
ty budeš dělat? Nabírej odsud, ne, tak jsou třeba tři mezery. Tak. Budeš dělat granát. Tak, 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 tak. Tak, tak, jeden slow. Celá pravá strana odpojená. Nepřipojilo se to drátem, rozhodně bát, jako. Nebo minimálně extrémně neintuitivní. Pokud náhodou nejsou ochotný přiznat, že to je bug. No a kolikátou potřeba těch granátů? Mně se vyrábí hrozně dlouho, co? Že trvá dlouho vyrobit. Tak tohle funguje. Chudák Twitch. Tomu nevadí, jsem zvědavý, kolik lidí to bude ve 4K odebírat. No tak tam je možný přepnout kvalitu, ne? Takže kdo nebude chtít odebírat ve 4K, tak se to může snížit kvalitu na co? Na Full High Definition. Na amatérský Full High Definition. Všechno můžu upgradenout. Já zase upgradenu. To je dobrý. No, tady se to bude chvíli vyrábět. Dobře mu tak Twitchi. Pro musí vydělávat takových prachu. Druhá věc je samozřejmě, jaký jsou jejich výdaje, protože taky nebudou malý. Já mám pocit, že se říká něco jako, že Twitch pořád ještě není ziskový. Tak, tady bordel česta, co? Takže do bordel česty dáme další bordel. Ha. Větší bordel česta. Tak, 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 to vypadá celkem dobře, budu chtít víc podzemních trubek. Tady stone furnace, ty jsou mi úplně na nic, ne? Takže ty se odevzdám. Jednoho dne budou potřeba, bude možný z nich vyrábět s tým, ty boilery další, ale teďko nechci. To mám, hele, tohle mám. Jo, tak já tyhle ty dvě věci dám třeba takhle dolů. Sem dám radar, tady je boiler. No, dá to tam ještě jinak. Ty jsi nějaká blbost, tam nemáš být. A já vím, co budu potřebovat, já budu potřebovat tyhle ty pumpjacky. Potřebujeme víc železa. Pojď železo, pojď zubený kola. Já koukám, že tady mám ještě něco. Dále. Splitter. A potom. Pojď sem. Aby fungoval upscale. Konektujete za hubičku. Crafting speed. No já nechci už víc crafting speedu, já chci něco rozumného, třeba solar. Solar má být tak nejvíc podmínka na ten personál roboport. A hlavně, nevím, jestli jsem to napsal Petrovi. Byl to ty, kdo jsi říkal, předpokládám, že jo. A napíšu, očkej. Není omezený. Co to máš, nevím, kdo mi to psal, předpokládám, že Petrovi. Konkrét a roboti. Konkrét teďko dělat nebudu. No takže příště začnu konkrétem. Příště asi začnu konkrétem a potom ne roboti a potom další bude ropa. A možná je zajímavá otázka. Je to dobrá otázka nebo je to blbá otázka? Jestli já to náhodou nebudu dělat tak. Protože udělat fluid tank a ten fluid vozit sem je celkem jako nuda, ne? Takže by ještě mohla být varianta, že to budu dělat všechno v barelech a potom to, ty věci budu barelovat. Jakože budu dělat prostě petroleum gas, sulfuric acid a tak dále. A teda ty věci se budu vyrábět tady, to budu vozit sem. To ještě uvidím, asi to spíš dělat nebudu. Spíš to udělám tím jednodušším způsobem. Konkrét ropa roboti. Tak jo? Hele, to napsal. To je naprd. Co je naprd? Naprd je tohleto vozidlo. Já neříkám, že to je rozumný, že by to bylo. No to jasně, to já neříkám, že to bude super výhodný. Ale že by to mohlo být zajímavý. Protože já nehraju teďko fakt to, že bych očekával něco převratně novýho. Ale že chci vyzkoušet věci, které jsem ještě neskoušel.
No a... Je to mohlo být, no. Tak hlejte se, já se s váma loučím. Příště se uvidíme u konkrétu, ropy a celkově to směřujeme k robotu. To je všechno. A čau.